to fascinující téma, které je velmi podceňované. Jakým způsobem budeme vyprávět příběh našeho výrobku nebo naší firmy? Možná se ptáte, k čemu to vlastně je, jaký to má smysl. Proto máme některé motivy, které diváka zcela automaticky zaujmou, protože se týkají prakticky každého, anebo alespoň tím větším průřezem společnosti. To znamená, storytelling je v dnešní době ideální forma komunikace, která není v současnosti úplně častá, ale o to zajímavější může být její využití.